Pro dárce to může být téměř maličkost, pro pacienty naopak záchrana života. Řeč je o dárcích kostních dřeně. Ty už od roku 1997 pomáhá nabírat do registru paní Zdeňka Wasserbauerová. Té se podařilo získat už asi 20 000 dárců. Ta práce, ale není práce, to je poslání, je strašně důležité. A jestliže v tom jsme dobří a máme těch lidí, kteří darují hodně, tak je to určitě výsledek hlavně její práce. Za to jí chci poděkovat a zároveň všem, kteří se chystají nebo o tom přemýšlí, že by darovali kostní dřeň, tak říkám, pomůžte nám s tím darem a věřte, že ten život, ten dar vám zase vrátí. Ze Zlínského kraje už darovalo kostní dřeň téměř 100 lidí. Za rok 2020 přibylo dalších 7. A právě ty si pozvalo vedení kraje, aby jim udělilo záslužné vyznamenání druhého stupně. Jedním z oceněných je například Petr Valčík, který se do registru zapsal před lety na akci Hokej na dřeň. Když půjdu kolem mostu, no přes most, přes vodu a vidím, že se tam někdo topí, tak samozřejmě automaticky skočím do vody a pomůžu mu. Beru to na podobnou úroveň, že? Je to akorát potřebné pro ten systém, který je vytvořený a potřebuje ty dárce. Dále si ocenění převzal také Stanislav Petrů, Petr Němec, Pavel Odstrčilík, Aleš Klíma, Václav Kotačka a Radim Grossman. Pokud jste zdraví a je vám od 18 do 35 let, můžete na seznam dárců doplnit také vaše jméno. Dobré zkušenosti máme s filmovou školou v Hradišti ve Zlíně, filmový festival. Tito lidi, kteří jdou na ten filmový festival, tak jdou za zábavou, ale možná jsou kulturnější nebo nějak vyspělí a víc vstupují do registru. Vhodnými dárci se nakonec stane méně než 1% zaregistrovaných. Proto je důležité, aby jejich seznam byl co největší.